Tak ahoj, dobrý den všichni. Já vás vítám u dalšího videa. Peťo, přivítej nám všechny sledující taky. Já vás taky všechny vítám a jestli se divíte, že jsme oblečení stejně, tak ano, točíme tady to video hned po tom videu o té smlouvě. Jsme trošku ve skluzu, takže musíme trošku zabrat. O čem se budeme dneska bavit? Dneska se budeme bavit vlastně o první a druhé schůzce, kterou si s vámi domluvíme nebo s kterou si s námi domluvíte vy. A na úvod bych chtěla říct, že ta první schůzka je takové jakoby rande naslepo, protože my jsme doposud spolu, pokud se neznáme, tak komunikovali jenom přes telefon, přes e-mail, případně přes nějaký videohovor. Takže my do toho vlastně jdeme s určitou nervozitou, kdo se před náma vlastně objeví. Takže jsme nervózní, jsme natěšení a strašně nás těší takový ten pocit, že nevíme, s kým se vlastně potkáme. Vy samozřejmě jste si mohli zjistit informace o nás na internetu, nějakým způsobem už víte, do čeho jdete. Pokud teda sledujete tyhle videa, tak víte úplně, že jsme takový trošku blázni. Ale jdeme za váma opravdu prostě s čistým štítem a nevíme, co nás čeká. Peťo, jakým způsobem ty vlastně začínáš tu schůzku? Tak já bych jenom chtěl říct, že opravdu je pravda to, co jsi řekla. Vlastně vy máte možnost si o nás zjistit všechny informace. Takže chci říct, že my jdeme na tu schůzku tak jakoby trošku nazí, jo, oproti vám. Protože vy o nás můžete zjistit na netu v podstatě skoro všechno, kdežto my si můžeme zjistit maximálně všechno vaší nemovitosti z katastru nemovitostí, ale o vás samotných opravdu ne. Takže nervozita by měla být v prvé řadě na naší straně, ne na vaší. Jo. Takže ta první schůzka je stejně jako pro vás, tak i pro nás, na prolomení těch ledů, které můžou být mezi dvoma lidma. Jo. Takže, jak říkala Zdenka, je to takové první rande naslepo. A já mám prostě rád, když se tady to první rande nebo ta první schůzka kolikrát koná i jinde, než třeba v té nemovitosti. Můžete si říct, ano, v nemovitosti zrovna bychom ji mohli vidět, ano, mohli bychom ji vidět, ale jak jsem říkal, my nějaké informace o té nemovitosti máme a my na té první schůzce potřebujeme navázat vztah hlavně s váma, ne s tou nemovitostí. Takže za mě, já mám rád první schůzky. V kavárně, u dobrého kafe, když na to přijde, u dobrého zákusku, ideální. A vůbec se nebráním tomu, když je první schůzka v hospůdce a je to u pivečka, když je ten protějšek k tomu nakloněný. A začínám to většinou o tom, že se snažím tomu té protistraně trošku představit a představit se malinko v jiném světle, než co jsem mohl o mě dočíst na internetu. Jo, takže tak já začínám svoji první schůzku ideálně v nějaké úplně uvolněné atmosféře, kde je příjemně jak mě, tak té mé, a řeknu to bohužel, té mé protistraně nebo tomu mému klientovi. A kde děláš nejraději první schůzky ty, Zdení? No, já teda na rozdíl od tebe neholduju úplně kavárnám, ale samozřejmě se tomu nebráním. Pokud klient svolí, tak samozřejmě pro mě je ta první schůzka ideální hned na té nemovitosti. Protože samozřejmě snažím se šetřit čas sobě, šetřit čas tomu klientovi, ale jak říkám, prostě nebráním se ničemu, jo. Proč na té nemovitosti? Protože opravdu ráda vím, co budu prodávat, nebo případně o čem se bavíme. Takže je dobrý tu nemovitost vidět, projít si, zjistit, v jakém je stavu, protože my vlastně z katastru zjistíme jenom obecné informace, to samé ze Street View a tak dále, zjistíme, co v okolí je, není. Uděláme si nějakou představu, do čeho jdeme, ale vždycky je důležité, co ta nemovitost má i jakoby v sobě. Takže za mě ideální dojít na tu nemovitost, kouknout se s tím vlastníkem vlastně po celém okolí té nemovitosti, já nevím, projít zahradu, projít komplet, když je to byt, tak projít byt, sklep a tak dále. A pak si vlastně sedáme a začínáme si povídat. Hodně důležitý je, abyste mluvili vy. Abyste nám vlastně řekli, co potřebujete, co chcete a jak si to představujete. Takže
Nesetkáte se u nás s tím, že bychom se vám jakoby nějakým způsobem představovali, jakým způsobem pracujeme, nebo se vnucovali, že my jsme ti nejlepší? V první řadě jste vy. Peťo, doplníš tady tohle, třeba na jaké otázky se ptáme, případně co potřebujeme zjistit? Určitě to doplním. Ta první schůzka většinou je opravdu o otázkách z naší strany na vás. To znamená, my potřebujeme znát třeba důvod, proč chcete nemovitost prodat. A jestli nám ho sdělíte nebo ne, je na vás, ale rádi bychom ten důvod znali. Chtěli bychom vědět, jak rychle potřebujete nemovitost prodat, jestli hledáte jinou nemovitost, jestli prodáváte, protože se vám rozrostla rodina nebo naopak, jestli prodáváte možná i kvůli rozvodu nebo kvůli čemu jinému. Protože to jsou věci, které pak ovlivní tu strategii toho prodeje samotného, na kterém budeme samozřejmě pracovat a kterou vám předložíme na nějaké z dalších schůzek. A to je asi tak jakoby úplně z těch otázek na začátek, které chceme vědět všechno. Zdeni, pokládáš ještě nějaké jiné otázky? Já tě jenom doplním tady k tomuhle, že vlastně o těch důvodech prodeje jsme se bavili v našem druhém videu. Takže pokud jste ho ještě neviděli, tak se na něho určitě koukněte. Najdete ho vlastně na našich YouTube kanálech. A tady k tomuhle už bych asi nedoplňovala nic. V podstatě bych navázala dál. A to je nějakým způsobem, že si řekneme, jak to bude postupovat dál. Už víme, co potřebujete, vy víte, jakým způsobem my třeba pracujeme, protože navážeme na to, že vás ujistíme, že nejsme jenom takový jako flákači, když bych to tak řekla, že od nás můžete čekat profi fotky, můžete od nás čekat videoprohlídky a tak dále, ale to bych zabíhala právě do toho já. Peťo, mě někdo volá, vydrž. Takže já se omlouvám, už jsem zase zpátky. My jsme vlastně skončili u toho, u těch dalších otázek. Já jsem naposledy mluvila, teď se mě to hodně blbě vybavuje, ale mluvila jsem o tom, že vám vlastně představíme to, jakým způsobem s vámi budeme dál komunikovat, případně pokud byste měli zájem o tu spolupráci s námi, jak to bude celé postupovat. A hlavně se domluvíme na tom, že my vám zpracujeme nějakým způsobem cenovou nabídku nebo odhad té tržní ceny. S jakou cenou bychom my šli ven a která je pro nás adekvátní k té nemovitosti. A tady už bych potom vlastně navazovala na to, že se domluvíme, kdy se potkáme znovu. Většinou je to tak po týdnu, po 14 dnech max, když opravdu nestíháme. A Peťo, co vlastně následuje na té druhé schůzce? Tak na té druhé schůzce si myslím, že je opravdu naprosto zásadní, aby jsme se shodli na té prodejní ceně. To znamená, my na tu druhou schůzku přijdeme připraveni s tím, že máme přehled z cenových map a tady z těch nástrojů, které my máme k dispozici. Víme, za kolik se v poslední době prodali podobné nemovitosti v určitém okruhu od té nemovitosti vaší. A vlastně ta druhá schůzka v začátku bude o tom, aby jsme se vzájemně shodli na té ceně, za kterou budeme tu nemovitost prodávat. Takže vlastně na té následné schůzce se bavíme o ceně. Musíme se na té ceně shodnout. Peťa to řekl úplně krásně, prostě je důležitý opravdu vědět, za kolik budeme prodávat a musíme s tím být spokojení oba, vy i my. Protože pokud vy si budete trvat na úplně šíleně přestřelené ceně a my budeme vědět, že to za tu cenu neprodáme, tak do toho ani nebudeme vrážet žádný peníze, co se týká focení, natáčení a tak dále. Prostě se nedomluvíme. Takže je možné, že od vás odejdeme s tím, že řekneme OK, dobrý den, až si to rozmyslíte, tak se nám ozvěte znovu, my vám určitě rádi pomůžeme. Ale ta cena je základ. Takže, povídej. Jenom chci říct, že s tebou opravdu souhlasím, protože prodávat něco za nereálnou cenu, do toho by se nechtělo ani vám. No právě, že některým se chce a to je právě ten případ, jak už jsi říkal několikrát, že chtějí zkoušet prodávat a ne prodat. Proto je pro nás i důležité už z té předchozí schůzky vědět, na čem jsme, jaké jsou ty vaše potřeby.
Takže potom, co si vlastně odsouhlasíme cenu, tak se začneme bavit o tom postupu toho prodeje, případně pro koho je ta nemovitost vhodná. My jsme schopni už jakoby z toho prvního náhledu nemovitosti zjistit, komu ji budeme nabízet. Komu budeme směřovat například tu videoprohlídku a mezi koho budeme chtít ty naše inzeráty a ty naše fotky a videa dostat. Ano? To znamená, vyzvedneme ty absolutní výhody dané nemovitosti a vyzvedneme je té cílové skupině, pro které mají tu největší hodnotu. Jenom jsem to chtěl doplnit. To znamená, když bude nemovitost u vody, zacílíme na rybáře. Například. Přesně tak. A jakmile vy budete vědět, jakým způsobem my tu nemovitost budeme nabízet, a pokud se vám bude líbit jak ten náš cenový návrh, tak tady tenhle postup a budeme dohodnutí na všem, tak pak už není problém přistoupit k tomu, aby jsme spolu prošli smlouvu, sepsali a podepsali. Ano, přesně tak. Aby jsme završili ty svoje dvě schůzky tou vzájemnou dohodou, respektive stvrdili tu důvěru tím, že podepíšeme spolu tu smlouvu. Pak už vlastně následuje veškerá příprava k prodeji nemovitosti a to už necháme zase na další videa. A pokud se podaří, tak v příštím týdnu pro vás budeme natáčet homestaging a fotografování, takže se určitě máte na co těšit. A já si myslím, ano, že určitě se máte na co těšit a my bychom úplně nechtěli prozradit, možná o čem to příští video bude, protože bude opravdu jiné než všechny ty, které jsme točili do dneska. To si myslím, že si odsouhlasíme, že bude opravdu jiné. Určitě. Bude to z terénu, bude to ne naživo, ale my tam budeme spolu vedle sebe, takže bude to prostě jiný, bude to zajímavý a uvidíte. Bude to samozřejmě jiné i pro nás, nejenom pro vás. Bude to o tom, že už si nebudeme muset skákat do řeči přes online, ale budeme si do řeči skákat prostě face to face, prostě tváří v tvář. Já nevím, je potřeba ještě dneska něco shrnout k těm schůzkám? Určitě ne, já si myslím, že jsme řekli všechno a samozřejmě pokud by vás cokoliv napadlo, tak zase opakujeme se, můžete prostě volat, můžete se ptát, případně ptát se přes zprávy a tak dále. Jakýkoliv způsob komunikace zvolíte, tak tomu jsme nakloněni. Hlavně pokud máte nějaké otázky, tak se ozvěte a nenechávejte si je pro sebe. Přesně tak. Já se vracím zase k tomu, protože na co se nezeptáte, to se nedozvíte. Takže pokud chcete opravdu něco vědět, víte, jak nás kontaktovat, jestli mě nebo Zdenku, necháme to naprosto na vás, koho z nás dvou si vyberete. Je to tak, Zdení. A žádná otázka není špatná, tak jak už jsi říkal. Tak, přesně tak. Tak jo. Promiň, rozluč se. Já myslím, že už bychom se dneska mohli rozloučit, protože je to dneska druhé video a evidentně už nám dochází, nechci říct, že síly, ale evidentně se v tom trošku začínáme malinko ztrácet. Takže já se s váma rozloučím, budeme samozřejmě rádi, když nás budete sledovat i nadále. Takže Zdení, máš slovo, rozluč se. Já se s vámi rozloučím taky, mějte se hezky, užijte si víkend, užijte si krásný počasí, který nás snad teďka už čeká a naschle u dalšího videa. Mějte se.